základní škole se pořád něco děje, i o prázdninách, ač to vypadá, že je ve škole prázdno, tak prázdno úplně není. Obvykle nastoupí stavební firmy. Letos děláme druhou etapu kanalizace, takže jsme měli rozbombardovanou půlku chodby ve spodním patře. Ta kanalizace, ono se před pár lety zjistilo, že je v havarijním stavu, takže je potřeba ji provést. Byla to akce náročná, rozdělala se proto do dvou etap, protože byla obava, co se najde, když se odkryje vlastně to, co je pod podlahou. První etapa byla poměrně náročná, ta se i protáhla až téměř ze začátku školního roku a báli jsme se, že to nestihneme. Druhá etapa naopak, už se vědělo, co se bude čekat, takže proběhla velice rychle, za dva týdny bylo už zasypáno a od té doby už se pouze dokončuje, takže tohle proběhlo rychle. V roce o prázdninách jsme vybírali školní psycholožku. Školní psycholožka podle mě je potřeba více než dřív, protože právě po těch covidových letech se zvýraznily problémy, ale ty problémy tady byly, možná ten covid je jenom více odkryl, ale prostě obecně v České republice stav dětí je podstatně horší než před pár lety a je to člověk, který nám může výrazně pomoci právě s tím, aby ty děti netrpěli potížemi většinou sami se sebou a mohli se soustředit jak na vzdělávání, tak i na vztahy se spolužáky a aby to ve škole nám fungovalo a hlavně aby jsme měli dobré klima a vztahy mezi žáky učiteli a podobně.